Naše moderátorky Gábina Lašková a Monika Leová mají pro strach uděláno a jen tak z něčeho se nezaskočí. Třeba jako let balónem, který měl hodně dramatickou příchuť. Naše krásné moderátorky přijeli na místo odletu balónem velmi stylově, a to v pořádném fáru. Měli tak zážitek dvojnásobný. I když to chvílemi vypadalo, že se let kvůli počasí neuskuteční, nakonec to vyšlo. A budete se divit, žádné obavy nebyly na místě. Naopak, já myslím, že za A není důvod, protože budeme v nejlepších rukou, jednou z našich, doufám, že to jsme to slyšeli správně, nejlepších pilotů, že to pan Smrčka opravdu ovládá, a jednak pro mě je to sen splněný, takže já se těším. Taky se těším a už se nemůžeme dočkat, takže jdem. Ještě pár fotek před odletem a šlo se na to. Jsem úplně unešená, je to nádherný. Vidíte, to je další důkaz, jak je ta naše česká krajina nádherná. Let proběhl bez problémů, malé drama přišlo jen během přistání, když balónem trochu očesali stromy. Já myslím, že ono to muselo vypadat ještě hůř z vašeho pohledu než z našeho. My jsme se tak jako držte se. No dobře, tak jsme se drželi. Teď přistaneme. Tak asi přistaneme, tak to drcne. Teď jako ty keři jsme říkali, tak se převrátíme, nebo jako tohle v pořádku. Pak když jsme jenom přistávali tady, tak to trošku hupslo. Kamera. Pak to zase hupslo, pak jsme se mysleli, že trošku poletíme takhle zády, ale všechno to naprosto vyváží. Vystupujte, vyrovnávíte. Jsme nadšené a určitě bychom do toho šli zase. Teď jsem to chtěla říct. Půjdeme znovu. Ještě jednou. Po přistání přišel i křest účastníků letu, který je tradičním rituálem, včetně upalování vlasů a přípitku. Holky, čekali jste takový křest? Věděli jste to, co vás čeká? Ne, vůbec ne. Vůbec. Nebali jste se o vlasy? Ne, pak je to upálený tady. Ale můžete potom zabrat. Ono si to stejně spoustu lidí u mě přeje. Nám by se z Gáby líbila i holohlavá. Lenka Špilarová, Prima FTV.